Jo, ty točíš. Tatínek točí. No, tak mi tam zakřič. No. No. Jdeme mít památku. No. Ty jsi jenom naše, víš to? Ahoj. Ahoj. No. No jo. Ahoj. Ahoj. No. Ahoj. Ahoj. No. Ahoj. Ahoj. No. Ahoj. No. Ahoj. No. Ahoj. Ahoj. Ty jsi Sikua. Ahoj. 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 Ale, co? Ahoj. Mamko, nerozčiluj mě. No. Ahoj. No. No. No jsi Sikulka, ale ne. Ahoj. Ahoj. Jova. Tak už se vrátíme k tomu spinkání. Co? Ne. Tak jsem ti přinesl dodánek. Na Julinku, vem si dodánek. Blum. Já tě budu hlídat. To bude krásná fotka, počkej. Pojď, nepochybuji. Tak, Juli, taky něco řekni. No. Domluvte si rande. Jo. Julinko. Tak, ukaž se. Juli. No. Šál. No ty jsi šikula. No šikula je Julinka. Ukaž, tak ti to mamka spraví trošku. Julinko. Mazlíku. Miláčku. Juli. Ukaž, maminka ti trošku pomůže. Tak. Jo, tak my už se budeme i otáčet. Jaký mamko, to byla teda pomoc. Julinečko. Juli. Šikulo naše. Julinko. Tak, podívej se na toho tačku. Juli.
Kočenko naše. Miláčku. Ty jsi šikovna. Ty jsi šikula. No úplně největší. mm. Julinka. Juri. Hned žlutou lišku. Nasadil si je na budliny a pátral dál. Objevil oranžová kuřátka a křemenáče a fialovou holubinku. Šup s nimi na bodliny. Ještě by to chtělo něco přepichového nakonec. Uvažoval. Náhle to uviděl. Jako na poštářku seděla v hebonkém mechu muchomorka červená s bílými puntíky. To je ono. Dokonalá závěrečná tečka. Prostřední ježek v leze nic zajímavého neobjevil. A tak se vydal do sadu. Byl právě podzim a na zemi pod stromy ležela voňavá jablka. Ježek si vybíral ta nejhezčí. Pěkně kulatá. Každé jiné, žluté a zelené, jasně červené a karmínové. Postupně si je napichoval na bodlinky, až je stěží unesl. Hebca, ty pozoruješ, taťku, a nečteš.